Takové se zprávy Kloka. Tlač se dopředu se tlač, hlavě se tlač. Nohama, hlavě, tlač se do něho. Do něj takhle. Tak, super. Znovu máš to, taky stanu. Překroč ho. Vytáhni si nohu. Zablokuj to. Toď se, na břicho se toč, na břicho, ano, toď se ještě. Toď se. A toď se. Ano, tak, a potaň se. Ta myšlenka tam byla.